Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 4, strana 6 a nejdříve si přečteme tento zlatý pergamen. Když je něčeho čtyřikrát méně, dělíme čtyřmi. Když je něco čtyřikrát menší, kratší, lehčí, také dělíme čtyřmi. Informace, která se nám bude velice hodit, a my se podíváme na první cvičení, přečteme si zadání. Podle zadání napište příklady a vypočítejte. Jdeme na to. Číslo čtyřikrát menší než 16. čili než 16. Začínám šestnáctkou a mám zjistit čtyřikrát menší číslo. Vidím tady čtyřikrát menší, čty, krát méně budu dělit čtyřmi. 16 děleno čtyřmi rovná se 4. Co jsem zjistil? Čtyřka je číslo, které je čtyřikrát menší než 16. Druhý řádek. Číslo o 4 menší než 16 začnu 16 a mám zjišťovat číslo o menší budu odčítat kolik budu odčítat o 4 menší budu odčítat 4 16 4 rovná se 12 co jsem zjistil 12 je číslo které je o 4 menší než 16 zkusím něco z druhého sloupečku číslo čtyřikrát menší než 12, krát menší budu dělit, 12 děleno čtyřmi rovná se 3, co jsem zjistil, že číslo 3 je číslem, které je čtyřikrát menší než 12. Číslo o čtyři menší než 12, 12 minus o menší, musím odčítat, 4, o 4 menší, rovná se 8. Co jsem zjistil? Že osmička je číslo, které je o 4 menší než 12. Rozumíme? Tak pokud ano, puste se do další části tohoto cvičení.